Čau, já jsem Jakub a vítám vás u nového videa. Poslední dva týdny jsem měl možnost používat Asus ROG Phone 6. Na první pohled ryze herní telefon v sobě skrývá ale skvělý daily zařízení, který vás překvapí audio jackem, notifikační LED diodou, skvělou výdrží baterie, samozřejmě nekompromisním výkonem a ani ne tak špatnými foťáky, jak byste si možná u herního mobilu mohli myslet. Tak se na ně pojďme společně mrknout. Pojďme začít obsahem balení, který je u telefonu vždycky důležitý a Asus na nás nijak nešetří. Můžeme začít 65W nabíjecím adaptérem, krásným pleteným USB-C kabelem anebo třeba větráčkem, který má svoji samostatnou krabičku a dokáže vám schladit telefon až o 5 stupňů. Mimo to si na něj můžete nakonfigurovat nejrůznější RGB světýlka, takže může vypadat ještě líp. Co se týče designu a konstrukce, tak hned na začátku vám musím říct, že Asus ROG Phone 6 je skutečně obří kus telefonu. Svýma celkovýma rozměrama překonává třeba Galaxy S22 Ultra, jen tak pro porovnání, a váží úctyhodných 239 gramů, což je na telefon dost. Jinak jste si ale schopný na ty rozměry nebo celkovou váhu za pár hodin maximálně dnů zvyknout, jako to bylo třeba v mém případě. Předtím jsem používal základní Galaxy S22, takže ten nárůst ať už váhy nebo celkových rozměrů byl poměrně značný. No ale ten telefon se drží v ruce poměrně dobře, s tím přibaleným pouzdrem nevyklouzává z ruky a zkrátka i na takhle velký telefon si jde zvyknout úplně bez problému, podle mýho názoru. Jinak ale Asus žádným způsobem nezastírá, že tohle to je herní telefon. Na zadní straně naleznete svítící RGB prvky Dare to Play a pak samotný logo ROG. K čemu to je? V podstatě vůbec k ničemu a po tom, co mě přítelkyně po třetím dnu, co jsem ten telefon měl, osočila, ať si to teda laskavě vypnu, když jsem v noci procházel Twitter, tak jsem si to prostě vypnul a už jsem neměl žádnou potřebu to zapínat. Ještě předtím, než se vrhneme na ostatní aspekty, si pojďme něco říct o těch parádních stereofonních reprácích, které jsou asi ty vůbec nejlepší, které jsem měl možnost v rámci mobilních telefonů poslouchat. Nejenom, že mají skvělou maximální hlasitost, ale až takovej basovej nádech. Pro výrobce není úplně jednoduchý schovat basový reproduktor přímo do telefonu, no ale Asus ROG Phone 6 je v tomhle zkrátka skvělej. A pokud máte jakýkoliv důvod poslouchat hudbu přímo z mobilního telefonu, tak vás Asus ROG Phone 6 ohromí. Zmínit ještě musím praktický druhý USB-C konektor, který se vám může hodit nejenom v případě, že chcete hrát hry a zároveň nabíjet, což je mnohem pohodlnější, když ten konektor je ze spodu, ale zároveň jim napájíte taky už zmíněný RGB větráček. Jediný, co mě trochu zklamalo, je fakt, že dostal jenom IP4X certifikaci, takže s vodou moc velký kamarád nebude. Mezi hlavní dominanty Asusu ROG Phone 6 patří bezesporu display. Jde o 6,78-palcový AMOLED panel s rozlišením 2448x1080 pixelů a hned 165Hz obnovovací frekvencí. Vzorkovací frekvence pak činí 720 Hz, což je dvakrát tolik než u předchozí generace. Co se týče toho displeje jako takového, tak je skvělej. Jediný co, tak není úplně nejjemnější, má jemnost nějakých 395 pixelů na palec, což na vlajkový telefon není úplně hodně. Na druhou stranu je perfektně barevně přesný, neskutečně responzivní díky té zmíněné 720 Hz vzorkovací frekvenci. A zkrátka jde asi o ten nejrychlejší displej, který jsem měl možnost kdy používat. Maximální aspekt činí 800 nitů, v píku je schopný zobrazit až 1200 nitů a nechybí mu podpora HDR10+. Samozřejmě ho pokrývá nejnovější ochranný sklíčko Gorilla Glass Victus. No a mám pro vás ještě jednu, anebo respektive dvě dobré zprávy. Pokud nejste fanoušci průstřelů, tak Asus ROG Phone 6 žádnej nemá. Jde o čistý displej, vlastně ta selfie kamerka tak je schovaná v horním rámečku. A v horním rámečku je ještě jedno překvapení. A to sice LED notifikační dioda, což je dneska úplná vzácnost, utopie z pohledu dnešních telefonů. Samozřejmě chápu, že to je logický, protože máme dobu Always on displayů, který jsou schopný vám zobrazit mnohem víc informací, ale
Zkrátka já jsem si na to zvykl a používal jsem zpátky notifikační LED diodu. Teďko nevím, kde jsem ji používal naposledy, možná na S5, S6. Pokud existuje recept na úspěšný herní telefon, tak kromě skvělého displeje musíte samozřejmě doručit i skvělý výkon. Pod kapotou ROG Phone 6 tiká chipset Snapdragon 8 Plus Gen 1, který je oproti předchozí generaci o 10% výkonnější, ale hlavně až o 30% energeticky efektivnější, což napomáhá nejen výdrži baterky, ale taky tomu, že ten telefon by se měl méně zahřívat. V mém případě mu dopomáhá 16 GB operační paměti RAM typu LPDDR5 a 512 GB úložiště typu UFS3.1. Asi si tedy rozumíme, že už nic lepšího Asus nemohl do tohohle telefonu nacpat. Abyste si ten výkon uměli představit, tak v Antutu dosáhl tenhle telefon na skóre přes 1 000 000 bodů, což je fakt hodně a je to jeden z vůbec nejvýkonnějších telefonů na trhu, možná i ten vůbec nejvýkonnější. Co se týče toho samotného chlazení, který bylo dlouho probíraný na prezentaci Asusu, tak mu musím dát za pravdu, že odvedl poměrně velký kus práce. Na tom telefonu jsem zkoušel hrát Apex Legends, Genshin Impact, Call of Duty Mobile, Fortnite, PUBG Mobile a spoustu dalších velmi náročných her a ten telefon se logicky zahřeje po nějaký době toho hraní. Ale není to nijak zvlášť nepříjemný. Nepotí se vám prsty, nepůsobí ten telefon vyloženě, že by byl horkej a s tím přídavným větráčkem tak je tomu konec úplně a můžete hrát klidně hodinu v kuse náročnou hru a ten telefon to úplně v pohodě zvládne. Když už jsme u toho hraní her, tak u něj ještě pojďme chvíli zůstat. Asi není potřeba nějak zvlášť rozebírat, že ten výkon je naprosto brutální a většinu her jste schopný rozjet na vysoký detaily při stabilních snímcích za sekundu a výjimkou tak můžou být jenom hry jako je třeba Genshin Impact anebo Apex Legends Mobile, což ale dávám za vinu spíš vývojářům, že tu hru ještě dostatečně neoptimalizovali a tak občas dochází k poklesům snímků, který pak zase vystřelí nahoru a pak zase na chvilku dolů a je to takový, není to zkrátka tak stabilní, ale přesně tyhle ty problémy tak nejsou vlastně doménou toho telefonu, ale setkával jsem se s nima i u ostatních mobilů, jako je Poco F4 GT, Galaxy S22. Zastavit se musím taky u těch dotykových triggerů, který zkrátka nepůsobí tak dobře jako třeba u Poco F4 GT, protože nejsou prostě mechanický. Jsou adaptivní, což znamená, že mají různý úrovně stlačení, můžete využívat gyroskop a tak dále. Když jsem hrál nějakou hru další dobu, tak jsem si stejně připojil klasický PS5 gamepad a hrál jsem ty hry přes něj, protože na rozdíl od toho zmíněného Poka, tak mně nepřijde, že získáváte nějakou extra výhodu oproti ostatním hráčům. Stejně pro to jako kompetitivní hraní, nebo pokud to s hraním na telefonu myslíte vážně, jakože asi jo, když chcete tenhle telefon, tak si koupíte nějaký přídavný ovladač anebo přímo ten originální od Asusu, který já jsem bohužel neměl možnost testovat, ale ty adaptivní triggery jsou taková nouzovka, ale že bych to chtěl používat pokaždý, když bych si tu hru zapnul, tak to asi bohužel ne. Co se týče systému, tak při prvotním setupování vám dá ten telefon na výběr, zda chcete používat Zen UI Classic anebo ROG UI. Já jsem poprvé pochopitelně vyzkoušel to ROG UI, ale na můj způsob je až takový moc agresivní, hrajou tam hodně barvy, a zkrátka mám radši minimalističtější přístup klasického Zen UI, takže jsem ho po nějakých 2 dnech vyměnil a už jsem zpátky na ROG UI nepřesedlal. Každopádně můžete využít hromadu živých tapet, always on display, různé ikony, zvukové upozornění a nebo samozřejmě aplikace Asus Armory Crate, kterou ovládáte hned několik klíčových funkcí. Máte tu knihovnu her, ve který si můžete upravit nastavení pro každou hru individuálně. Mluvím zejména třeba o obnovovací frekvenci, výkonu nebo třeba zvuku. A v té aplikaci se dozvíte třeba taky teploty, co se týče taktu chipsetu, stav úložiště a tak různě. Je to v podstatě takovej hub, ze kterého se dozvíte úplně všechno o tom ROG Phoneu jako takovém. Přímo ve hrách se nachází taky takovej speciální hub, který slouží k tomu, abyste třeba mohli blokovat oznámení a notifikace, což se ve hrách samozřejmě hodí. Co se týče výdrže baterky, tak Asus ROG Phone 6 patří k tomu asi nejlepšímu, co jsem měl možnost kdy v rámci Android telefonu používat. Asus sadil na
dva 3000 mAh hodinový akumulátory s podporou 65W nabíjení, díky čemu jste schopný ho dobít za nějakých 41-42 minut. Což ale není ta hlavní síla, už tady máme telefony, které se vám dobijou z 0 na 100 za 15-20 minut. Ale Asus sadil na tu výdrž jako takovou. Ten telefon vám při běžném používání, bavíme se o brouzdání sociálníma sítěma, procházení e-mailů, brouzdání po webu a tak dále, ty běžné úkony, na které jste zvyklí, tak vám ten telefon vydrží úplně v pohodě 2 dny. Pokud se pak bavíme o tom náročnějším používání a o tom, proč byl tenhle telefon vůbec vytvořený, tak pokud na něm budete hrát hry, budete fotit, natáčet video a tak dále, tak ten telefon samozřejmě jste schopný utavit do večera. Ale i přesto, že si dáte po pauze půl hodinku Apexu, potom za 2 hodinky si dáte Fortnite a večer si dáte ještě Genshin Impact, tak tomu telefonu na to nebude chybět šťáva, což je extrémně důležitý a jsem z toho úplně nadšený. Pokud se bavíme o foťácích, tak ty většinou u herních telefonů hrajou až ty druhý housle, což je pochopitelný, ten výrobce se snaží někde ušetřit, když někde přidal, ale Asus ROG Phone 6 není vyloženě špatný telefon na focení. Máme tu hlavní snímač Sony IMX766, který nalezneme třeba v Realme GT 2 Pro a nebo mnohem levnějším OnePlus Nord 2, který jsem měl možnost testovat několik měsíců zpátky. Ale přijde mi, že Asus má lepší postprocessing a ty fotky, které z něj vylejzají, jsou celkově o něco lepší než u těch zmíněných telefonů. Samozřejmě nesmíte počítat s tím, že když si koupíte telefon za 25 000, takže bude mít schopnosti vlajkových telefonů, nemůžete je vůbec srovnávat třeba s iPhonema 13 nebo s řadou Galaxy S22 nebo dokonce pak třeba s novou Xperia, ale na poměry herních telefonů jde o poměrně solidní objekty. Pak tu máme 13 megapixelovou ultraširokou kamerku, která je spíš průměrná, ale jak říkám, tomu telefonu se to dá asi odpustit, protože jeho zaměření není na focení a na nějakou skupinovou fotku je úplně v pohodě asi použitelná. A do třetice je tu makrokamerka, která mě ale štve daleko víc než to ultrašíro. Místo ní bych tu viděl třeba radši horší teleobjektiv, protože ten je vždycky líp použitelný než makrokamerka, která je vlastně úplně k ničemu u nás. Tak a teď ta cena. Asus ROG Phone 6 není rozhodně levný telefon. Ve své základní variantě stojí 25 990 korun a to se bavíme o 12/256 GB variantě. Pokud byste měli zájem o větší s 16 GB RAM a 512 GB úložištěm, tak si připravte hned 28 990 korun. Asus ROG Phone 6 je skvělý telefon, který nemusí být nutně jenom pro hráče. Oslovil mě svým perfektním displejem, který je navíc responzivní a čistý bez průstřelů. Navíc tu máme notifikační LED diodu, což je už dneska spíš vzácnost. Stejná vzácnost je audio jack, no a nebo skvělá výdrž baterky, která při běžném používání prostě činí 2 dny. Samozřejmě nesmíme zapomenout na ten nekompromisní výkon, nebo čistou nastavbu Zen UI, rychlou čtečku otisků prstů, nebo velmi hlasitý a hlavně kvalitní reproduktory. Jediné, co mě zamrzelo, je absence větší IP certifikace, respektive lepší IP certifikace. Pro někoho to může být taky větší váha nebo celkový rozměry. No a ty triggery, tak ty prostě měly být mechanický. Doufám, že v příští generaci Asus udělá tu změnu a udělá ty triggery mechanický. Tak jo, to by bylo pro dnešek už všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Budu se těšit u dalšího videa, mějte se fajn a čau.